protože nás tu větr však. Tak a přestaň dělat pičoviny, ruky do kapes. Ruky do kapes. A procházej se po centru. Běž. Kurva, Terko, natáčíme, běž. To čapa se divána. Dívej, právě natáčíme s Tereskou na Václavánku. To čtyři to jak na Václavánku, ne? Je tady Vidí jako strašník. je tady zima jak prase. To je vidět. Uděláme si, dívej se, jo? Uděláme si kolečko spolu. Tak. Tam nejse vidět. Počkej takhle, tak ještě jednou. Jak jsme normální. Už natáčíš. Kubi, já tě natáčím. Kubi, utíkej. Kubi, utíkej. No, tak tam se vás včera, pojď. Pojď ještě, ruky. Já to neumím, ale umím. To já neumím. Tak čau. Kubi, jak kde seš jako? Na Václaváku. Přerov. To je ta Praha. Toto je Praha, je to na P. Jdeme. Pak Gangnam Style. Hop. Pohoda. Tam si cigo nevím jak ty, jo? Já nekouřím. Mám pauzu. Nech mě, já mám pauzu. Máš? Mám pauzu. No nemám. Ty mrtko. Ale kupatí. Já budu dělat to, co děláš ty, jo, ze spod. Počkej. No, ze spodu musíš. Co si ze mě děláš, rádu? Ty jsi Když si točí, ale mám si to. Fernando, to tady pojď, tady se nesmí natáčet. Ale já můžu všechno. A teď, dobrý den, prosím vás, můžete to vypnout. Ne, nemůžu, ještě mám baterku. 82 minut ještě můžu natáčet. Jsou srance, co? Co říkáme? Ty mluvíš do prdele. Jdeme za něma. To mi nesmíš právě říct. Kurva, nesměj se. Prostě říkám. Když mi to neříká, já se nesmím. Terezo, drž hubu. Tak, pojď. Už? Já tě natočím u té zvítky z druhé strany. Neslyšíš do prdele? Ty jsi magor. Terezo, přestaň být blondětá. Vidíš ten bordel na té zice? Tak tam. A já budu na... Ne, já budu tady. Jesus.